Tak já jsem k tomuhle projektu přišel, dá se říct, jako slepý k houslím, protože já jsem o něm, přiznám se, nevěděl jsem. A požádal mě Vlasta Třešňák, kterého jste požádali, jako, aby vykonával funkci jednoho porotce, nebo jednoho z porotců, tak mě poprosil, jestli bych mu s tím nepomohl, protože nemá mnoho času, tak já jsem mu říkal, že mu samozřejmě rád pomůžu, protože je kamarád. Takže vzal jsem si ty materiály domů a zjistil jsem, že to jsou v podstatě jména, která neznám. Hodně věcí z toho se mi líbilo a myšlenka toho projektu se mi taky hodně líbila. A objevil jsem tam pár lidí, o kterých bych se možná jinak nedozvěděl a kteří se mně líbili. Dělali jsme to s Vlastou pod Vlastovým jménem a jsem mu říkal, že mě to vůbec nevadí, ať se tam klidně podepíše, protože jsem mu s tím pomohl, jako, jak už jsem řekl, z důvodu toho, že to je kamarád, ale on se potom přiznal, takže to je vlastně vedený, jako že jsme jeden porotce Třešňák Lábus. A jinak, jak jsem říkal, ten projekt jako takový je výborný a jen dál, jen víc, protože v současné době víc vítězejí takový ty komerčně úspěšný kapely a ven toho jde víc to, co má za sebou nějakou manažerskou nebo vydavatelskou stáj, ale tyhle ty lidi by asi o sobě jinak nemohli dát vědět, takže jen houšť. No tak vzhledem k tomu, že já taky hraju, že jo, a že mám kapelu, tak můžu poradit, mám zkušenosti, že prostě dělat pro to všecko možný, zkoušet třeba nějaký soutěž, ale to člověka jaký časem omrzí, že jo, protože jak se říká, hudba nejsou závody a to by potom musel, leda objektivní by bylo to, aby člověk hodnotil to, která kapela zahraje líp třeba Smoke on the Water od Purple, aby to bylo objektivní, že jo? Ale když každá kapela hraje jiný styl, jinou muziku, tak se to těžko posuzuje. Takže prostě zkusit obesílat, zkusit telefonovat, komunikovat, jinak to prostě nejde. Já to dělám taky tak. Je to opravdu těsný pocit, když vaše vědomí není jednotný celek, všechny jeho části táhnou za jeden pro vás, ale vyskytují se v něm rozličné bytosti s protichůdnými záhyby. To by samo o sobě vůbec nemuselo být špatné, ovšem pokud by všichni nebyli nuceni existovat v jednom těle a jedné duši. Možná existují dokonalejší vědomí a mysli. Možná, že i v některých lidech vyskytujících se okolo mě, jejichž tyto jednotlivé bytosti, ač třeba vůči sobě opozici, dokáže nestranně diskutovat, posuzovat opačné názory a dělat kompromisy. Co to je vlastně myšlení jiného, než určitá diskuze probíhající uvnitř mysli? Bylo by jen jednoho názorového systému, žádnému myšlení by nemohlo docházet, lidé snad takovému strojovému deduktivnímu odvozování. A stejně, vždycky je třeba se rozhodnout, co konkrétně odvozovat a jestli taky vůbec něco, ale s pomocí jakých metod. Je potřeba protikladů, aby se vůbec něco dělo. Proto pak takové vědomí se po skončení konference a debat chová jako jednotný celek. Nikoli však moje vědomí. Spíše než demokratický systém připomíná jakousi totalitu, kde se zprvu bojuje o moc, ach, kurote, a krvelačné boje to jsou. A kdo díky silnější vůli vyhraje, podrobí si všechno nekompromisně své moci. Nadefinuje, které psychické procesy jsou povolené a které zakázané. Toto se chtě nechtě musí dodržovat. Žádná volnost, svoboda tu neexistuje, všude je tuhá a rigorózní přísnost. Pravidla mají absolutní platnost. Existují absolutně podřízení svým absolutně nadřízením, kteří ovšem zase jsou absolutně podřízení vzhledem ke svým absolutně nadřízeným, daleko dokonalejším a mocnějším než ti předchozí. Těch je celá řada. Nedoprovolné podrobenice. Samozřejmě působí nechuť, úzkost. Počase pak skloní ke spouře, bouřlivé i lehnutě. Vlastní vůdci ukazují všestrannou dokonalost a vznešenost. A to je ono.
dokonalost, znešelost, absolutní. Jsou lidské pojmy. Pitomosti stvořené lidmi! Měli si ten takovou vyspávku, aby zakrli, jaký jsou ve skutečnosti nechutní sraby. Jo, to existuje nějaký Bůh, on je vše, co nejsme my, co nám chybí. Tak si tím ubozujeme mozdy pohroužení, blbečci. Fakt ubožáci potvrzují vlastní slova. Úplně se mi hnusí. Jenom poté, co dopsal tato slova, si že tak hlasitě říhnul, což slyšel i personál léčení. Ovšem na toto byli zvyklí. Pokračuji. Říká se o přírodě, že je dokonalá. A je to pravda. To, jak v ní vše tak komplikovaně zařízené je, a přitom to elegantně funguje. Nejmenších měřítek protonů v atomu až po obrovské systémy galaxií. Jenže dokonalou ji nazývají zase ti nedokonalí. No kdo jiný než lidé? Ha, ha! Po dopsání těchto slov tento imaginární člověk vydal ještě takové další výtvorné zvuky, nakonec se protáhnul jak lev, vyjadřující svůj triumf. Na toto byl personál léčebný také zvyklý. Teď je třeba jít mimo moc a otroctví. Tímto skončil ty zápisky toho imaginárního člověka. Děkuji. Po mně, ale tady vidím Martina Králová. Tahle báseň je víceméně na přání. Její název je Jehelné dní. Jiskřivé probuzení tančí na temení. V uchu krev prosákne skalnou vatu. To lidé vytlačí blesky, parkáři. Čekají pod stromy, až z bouřného copu vlasy vytrhají. A závěrečná báseň je jedna vůbec z mých nejposlednějších a jmenuje se Stín. Léto otisklo tvář do mých dlaní. Unaveni spali jsme spolu. V zahradě, napadené meruniky, lehli jsme si na ně. Na tvé dlaně s mozolí. Zatímco kolem proběhlo září v papučkách prvňáčka. Děkuji vám za pozornost.